Zapínám nahrávání. Takže dámy a pánové, dobrý večer vám všem. Before the Clash. Dneska to bude takovej trochu čokoládový sandwich, takový banánek v čokoládě, nebo prostě, jak to říct slušně, nebejt úplně crazy. Carlos Benda versus 1, 2, 3 Romáci, borci do něho půjdou a úplně nejvíc jsem zvědavej na cringe. Plzňako Dolario, jeho kudlánka style. No ty vole. Už teď se začínám bát trochu. Já si tak říkám, že jsem možná krapet přehypovaný, ale dobrý, jdeme na to! Urvem to! Ahoj lidičky. Čus. Co to bylo za pokus? To byl pokus házet kozama? Počkej, já mě se to nechce vracet. Pro Carlose Bendu. To je pro tebe, tuto. Na. Čun mou. Co umíš? Hajky, pušky, kloky? Kissboxing! Budeme... Box? OK. Ukáži tu vlachounskou bitku, ti ukážu. Vlachounskou bitku. Můžu vědět, proč je tohleto to na startu Before the Clash? Prosím. Já bych... Co to prostě bylo? To je takový clown, tyjo. Dobrý, jdeme na to, jdeme dál. Přátelé, dobrý večer, vítám vás dobrý u večer. Předposledního dílu Before the Clash, v rámci této série. Jako vždycky se hlásíme z dupy. Hej, oni jsou rasisti, ti kluci. Tyhle ti kluci jsou rasisti, nikdo si nechtěl sednout vedle bílýho, to je divný, to je fakt divný, tyjo. Však smrdí Carlos nebo co, vole? Plexu z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu v celé České republice. Dneska můžete vidět takové netradiční rozložení křesel. Máme tady na jedné straně tři křesla, tři bojovníky, na druhé straně pouze jednoho a tím je Carlos Benda. A hej, prostě když držíš tu svoji roli, tyjo. Když jsi moc koukal na dětský kung fu filmy, ale držíš tu svoji roli. Jeho soupeři, dnešní hosté v mém studiu, jsou Dolary Plzňáko, Ladislav Tyše. Hej! Teď měl přeštípnout ten stůl, tyjo. A Dan Maďar. Pánové, vítám vás všechny u stolu. Než se dostaneme k dnešní debatě, tak pojďme si jako připomenout naše partnery. Já bych teda začal asi u nějakého přivítání nebo úvodu. Carlos, si tebe nemusím divákům a fanouškům... Hej, Carlos nějak zhubl, ty vole. Carlos je úplně poloviční. Ty krása. Kleše úplně představovat. Už si u nás měl 3 zápasy. Ano. Takže si... Odvodněnej. A fest, tyjo. Velice dobře známý, já tak jenom na úvod řeknu, snad tě neurazím, bývalý kulturista. Jo, možná i budoucí tak. Znova, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Bývalý kulturista, teďka už primárně youtuber, streamer a taky amatérský zápasník MMA. Takhle bych tě představil. Jo, pokud a jsem si v pohodě. Pokud si v pohodě, tak o toho zůstaneme. Ale pánové, vás nechám se představit vás samotné, protože vy jste novými tvářemi, tak divákům řekněte, odkud by vás mohli znát, čemu se věnujete a proč jste přijali výzvu do Clash of the Stars. Dane, začni. Tak jo, tak já jsem Dan Maďar, mi říkají, rapuju, věnuju se hudbě, pocházím z Prahy a proč jsem to přijal, přišla mi tahle nabídka, zavolal mi Tomáš Polák, jestli chci přijmout tuhle nabídku. Tak jsem na to kývnul, že jo, proč ne, jdu si to zkusit, nějaká zase nová zkušenost do života. Laciku, odkud dívá si můžu čau, na tebe, vám všem? Se věnuješ ty? Tak jmenuji se Ladislav Fischer, pocházím z Plzně, jinak žiju v Anglii, pracuju jako sekuriťák v Anglii, no a přijmul jsem tu výzvu jako... To co vyzval. Vyzval. Na Carlose nic proti němu. Vyzval jeho příjmu? OK. Nemám žádný to jako, ale už... Ne, v pohodě buď.
se rozpovídáš. U tebe víme, ty jsi dneska doletěl teprve z Anglie, máš za sebou dlouhou cestu. Takže děkujeme, že jsi ve studiu a že jsi tady. Ja, fakt, Bob. Doláry. Představ se divákům ty. Dobrý večer přeju všem divákům. Kdyby třeba zkusil něco jako neobvykle, jako namaste. Víš, ne, nebo tak, jako cokoliv. Jsem Doláry Plzňáko. Pupkáč z Plzně. Pocházím a jsem z Plzně. Meké! A dělám od mých 3 let kung fu. Jsem neskutečný rváč a neskutečný kungfista a... Kungfista, vole. Já jsem kungfista. Ovládám všechny bojové umění. Ovládáš všechny bojové umění, ovládáš? Mhm. Vyzval jsem Carlose Bendu proto, protože on je známý po sociálních sítích. Ano. Že bije romáky. A... Pojď! Řekni je to. Je to sportovec, sportuje, dělá to dobře, k tomu je slavný, dá se říct. Hej, to... čekujete chat aji? Vy na YouTube? Jo, Kung Fu Panda Hadra, jo, přesně, kámo, doslova, doslova, ty vole. A já vám děkuju vaší organizaci Clash of the Star, že mě přijmula a že to schválila tu nabídku, jak jsem tady vyzýval Carlose, že aby jsem se s ním setkal a proto ho chci porazit, protože se chci setkat s Badrim Harem. Z Holandska je. Je to Afroameričan a je nejlepší jako v kickboxu a v tuhle sportech a já ho uctívám a vím, že tady, když porazím Karla... Tak další level je on. Tak další bude na řadě on, přesně tak. Takže Doláry Plzeň jako si od Karla nechá zlomit čelist a pak se nechá rozkopat na s***ky od nějakého afrického kickboxera. Teda kickboxera. Možná, že to bude trošku jiný zápas. Než bychom si mohli myslet na první dobrou, jo? Tak, je to tak. To víme dlouhodobě, že máš namířeno za Badrem Harim, že bys... Za Badrem mám Harim, mám tam za něj, na něj namířeno a byl bych velice rád, kdybys mi to Tomáši, ty a vaše společnost jako zařídila, protože vím, že jako Carlos se porazím, jo? On jako pro mě nic, Carlos, tím tě nechci urážet. Ale nesluší ti to. Promiň, Karle, jo? Ale byl bych strašně rád, že jakoby, kdybys potom to zařídil ten boj s tím, s Badrem Harim. Určitě. Hele, ale ono, jestli jako napíšou, jestli Clash napíše tomu fighterovi, tak ten nevysněje jak p***a. Já nikam za nějakým, vole, nejdu, vole. To je velmi zajímavá myšlenka, dobrý nápad a velký zápas, takže proč ne? Děkuju. Pokusíme se o to. Já divákům připomenu pravidla tohoto zápasu. Bojovníci nebudou bojovat proti Carlosovi najednou, budou každý v jednom kole postupně za sebou. Teoreticky může Carlos se čekat až 9 kol, bude-li to všechno dopadat na body, ale může to taky skončit před limitem. Hej, ale jako jestli by to Carlosovi mělo jít na 9 kol, tak ty vole, to by byla strašná, strašná řacha. Úplně šílená, hrozně moc. Ale Carlos je fakt nějaký pohublej, tyjo. Fakt jako hodně, ty brďo. Kterémkoliv z těch předešlých kol. Ten se nepral s Brucem Lee, čete, ten ho učil, Bruce Lee ho učil, tyjo, sám Bruce Lee, no, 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 Chuck Norris taky, Chuck Norris taky, a pak hodně Shaolin. Carlosi, jaký je to pocit, když proti tobě teď sedí ne jeden, ale hned 3 bojovníci, samozřejmě, jak jsem říkal, nepůjdu najednou, půjdu postupně, ale jaký máš z toho pocit, máš nějaké obavy třeba taky? Pocit z toho mám jako v pohodě. Je to další zajímavá výzva. Výzva asi nejvíc, pokud půjde o mou... Já se tebe nemůžu dívat, promiň. Pokud půjde jako... Ty nebudeš dívat. Mám respekt. Ty se na mě dívat nebudeš, protože ti vykudlankuju oči, more. Víš, jako se ti bojím podívat do očí, že bys mě zavraždil už. To tak. Se jako boj. A skrz fízu, že to bude asi jako největší výzva, pokud jeden z nich není jako fakt nějaký talent, že by mě dostřílel z začátku. A hele, nesmírně se na to těším. Prostě něco nového, poprvé v Česku. A jak už jsem řekl, nesmírně se na to... Na fízu to bude strašný nářez, ty vole. To těším. Co ta fíza právě? Máš jít 3x větší, než jsi mýval do předešlých zápasů? Tak to asi, to hele, to asi ne, ale tuto přípravu jsme hodně pojali, že jsme jeli snad nejvíc sparingy, jo, asi snad tuhle přípravu jsem měl víc sparingu než... Jako takhle, já to řeknu tady tak, tady média to neudýchá, ten to nemá jak udýchat, jo, to je vidět prostě, ten netrénoval, necvičil, nezhubl, tady panda,
tak ten to taky nemá jak udýchat. A ku podivu, co jsem viděl z tréninku, tak tady jenom Maďar má nějakou možnost, jako asi nějakou šanci proti Bendovi. Zbytek, tady toto bych se nebál. Ti dostanou zřezaný, jak nezralý žito. A tady možná jediný to bude jako trošičku na úrovni. Za celou mou, jak kdyby MMA kariéru dohromady. A tam samozřejmě jsem se snažil pracovat s tou Fízou. No a myslím si, že jako ty tři kola po třech minutách zdůrazňu jsem schopný jako dát při plným nasazení. Máš na každého ze soupeřů nějak uspůsobenou taktiku? Liší se v něčem? Ne, vůbec jsme to zatím s trenérem neřešili, myslím, že ani nebudem. Jako samozřejmě z toho, kdo z koho jsem viděl, ten mě zabije, OK, tady Kudlanka. Ty jsi v černým, jak kdybys šel na pohřeb, ale ten je až 28. mimochodem. Od se do klidu. Dobře. Já tě nechci urážet. Jo, chovej se disciplně. Disciplinovaně. Ano. Děkuju. Chovej se disciplíně. Hej, fakt nepoužívejte lidi. Když už nemáte jako IQ na to, abyste používali cizí termity, tak je nepoužívejte, nebo to skončí hrozným fiatem. Jo? Tak, jak se máš. Takže u Kudlanky tam uvidíme. Tady u mistra Tišara jsem viděl. Chlap jak hora, ten bude mít určitě tvrdý úder, tvrdou ránu, ale přepadáváš do toho mimochodem. A to ses určitě odnaučil. To byla i moje strašně velká chyba. Jsem přepadával do úderu. Ale u něho si pohlídat teda tvrdou ránu. Ale tak můžeme hned, teď si zaznačí něco. Vít, prosím tě. No, můžeme teď, Karlosi. Já jsem ti chtěl jenom poradit. Ty můžeš sám sobě radit, kamaráde. To já si radím. No. Uvidíme v ringu se. Jo. No, uvidíme v ringu. Če tam rozšlapu. Jakýho chlapa budeš dělat? Ej, a obsral to Dánu, vole, chudák. No. Nevadí, dobrý. Pohodě. Tak. Já budu pokračovat, že nebudete dělat někdo z vás kotouly tady přes. Žádný kotouly. Dobře. Já tě rozbřinkám na cucky bez kotoulu, ty vole. Pojď, dáme si to teď. Neblázní, bylo by to rychlý. Ať jo, pojďme si sednout, dneska jsme tady o to, aby se spolu dělali. Dneska. A tady, přečteš to ještě, to máš to mokrý. A tady s Danem asi zřejmě nejtalentovanější, možná, třeba jo, ne. Jo, vidím to tak, taky to tak vidím, no. Má hodně pěkný box, dobře boxuje, bez debat. Takže asi upřímně jsem i rád, že jde první, že se to teda nějak nezměnili. A u něho to asi myslím, že bude jako největší výzva pohlídat si jeho dobrý box, protože ten má dobrý, dle mého. A to je všechno, jako. Co na to říkáte, že si vás takhle postupně zhodnotil, Dane? Platí to, že máš jít první stále? Si myslím, že to platí, ještě jsem se na tom pořádně nedomluvil, ale určitě to tak bude. Jeho názor, tak on nás, asi nikoho ještě nás neviděl trénovat, jak trénuje, to je jenom jeho názor, jeho odhad asi. Tak jste to měli na videu, ty vole. Och, bože, dobře, OK. Já jako trošku chápu ten level, že tady nemůžeme očekávat úplně jako brejnič nářez. Ale mohl by si uvědomovat, že si natáčel nějaký medailon, který se jmenoval Kdo z koho ne. To jako mohlo projít. Jasně, jako nebude to MITčko, ale tak základku to odchodilo, ne? To pozná v ringu. Je to soudím Kdo z koho. Kdo z koho, ano, jo, ano, má to ano. Takhle, je nafízovaný. To má sice pravdu, že asi... On si věříš, kamaráde. Nafízovaný, že má asi... Má na ty tři kola to určitě, protože to dělá ty bojové sporty už delší dobu, jo, nedělá to dva měsíce, jak my to děláme, ale dělá to nějak dva roky, nebo jak, nevím, jak dlouho přesně. Má i nějaký zkušenosti. Čemu se úplně klepou ruky, ty vole, tomuhle, nevím, prostě Méďovi, jo? Byl už v té kleci, jo, takže ví, jaká tam je atmosféra. Čau všichni. A je určitě papírově, je na tom líp než my, určitě, ale... Co bude v kleci, to bude v kleci, to se tam uvidí potom. Jak probíhá vaše příprava, Laciku? S kým trénuješ ty, kde trénuješ? Teď já trénuju v Anglii s Lacím Horvátem, to je můj trenér. On přiletí 26. Je to ze Sheffieldu, zdravím celý Sheffield. No a... Není to Sheffield? No, to je jedno asi, to je fuk, no, to je semantika. Ale když Dolary Plzeň jako může mít kissbox, tak je to úplně v klidu. Připravený je, jak jsi spokojený s přípravou zatím? Jsem, dobře. Připravený jsem.
a ukážu mu to v ringu. Zajímá mě taky tvoje váha, protože jak říkal Carlos, ty jsi chlapák hora, kolik vážíš? Vážím teď 110. Ty vole. To si myslíš, že... A udělám 3 kroky a zadýchám se jak prdel, vole, kámo, tak to jo. Asi jsi nejtěžší z vaší trojice, nebo? Hele, já mám taky tak 110, no. Dolary, ty máš... kolik? 115. No, já jsem si myslel, že máš ještě víc, no. To tak bylo... On je, gravitačně jinak řešený, on není tlustý, jasný, jasný? To bylo nějaký samozřejmě. Tebe ta situace nevykolejila, to, že tady Láďa vypěnil, vystřelil, ty jsi za ně nepohnul, ty jsi stále v klidu? Protože musím být v klidu. On je zenový mistr. Dokud mě někdo neuráží, nebo dokud proti mě někdo nemá něco, tak já jsem dobře, v klidu. Dobře. Co v zápase? Taky se budeš snažit udržet tu klidnou hlavu, nebo tam vypustíš tu bestii? Tu... Hej, on vypadá normálně, jako média vypadá, že ho tam raní. Jo, média vypadá, že ty 3 kroky, který udělal z té startovačky, takže ho raní za chvilku, bacha na to. Kudlanku divokou. No tam to budu muset vypustit. Tady na Karlíčka budu se muset nějak na 3%, aby neuspal, jo, nějak to tam... předvíc, protože já... Jenom decentně zpřetrhat šlachy dobrý, utrhat končetiny špatný, jo? Já mu dopravdy jako nechci ublížit, jo? Já tam ani nechci pustit do třetího kola. Ale nechci, aby se mu něco stalo. Pán Bůh, aby se mu ublížil, to ani nedojde k tomu. Tam jsem tě právě Jako jsem zvědavej na tenhle ten zápas, bude to hodně velký bizár, bude to hodně velký nářez, protože jako ustát 3x3x3 je fakt strašný mazec, jo? To je na fizu, třeba pro mě, ty brďo, já bych do toho jako asi nešel, tyjo. Tady jediný, co je blbý pro Carlose, že on se na tom nejlepším z nich, pokud to tak nechají, tak on se na tom nejlepším z nich ze startu vyšťaví. A pak bude velký riziko, že dostane tady prdu od médi jednu a hotovo. No a pokud se dostane na kudlanku, tak to je takový jako, víš co, to je takový... Hele, co se týká kudlanky, panda style, tak tam si myslím, že jedna kopačka zase na bříško, tak jak řešil jednoho z kotlárovců, a kudlanka skončí, ta to odklepe, jo. Ta si utrhne hlavu a sežere si, takže v klidu. ...mířit, protože pokud se stane, teoreticky, že jo, je to všechno možné, že Karlo se ukončí někdo z prvních dvou, buď to první nebo druhý bojovník, tak se na tebe už... Ono záleží na tom, tam strašně moc záleží na tom, jak velký pauzy Carlos mezi těma fightama bude mít. Protože jestli udělají ding-ding a Carlos naběhne do rohu, utře se ručníkem, napije se a hned mu tam naběhne další řízek. Wow, to nechceš, tyjo, to bude šílená vyšťavovačka. Jako kdyby to měl, OK, kdyby to měl úplně jako lucky round, tak je to vyřešený celý do minuty, jo? 20 vteřin, plesk, Maďar leží. 20 vteřin, plesk, Béďa leží. Řekněme optimisticky 10 vteřin a z pandy je špís, jo? Takže, ale to se asi nestane, jo? Protože první bude právě Maďar, který má docela dobrou fízu, který na tom docela dupal a... Jako o ty dva další, o Méďu a o Pandu Kudlankovitou, nemám úplně obavu. Ale toho Maďara na start to bude šílená vyšťavovačka. Uvidíme, jo? Už dolary ani nedostane, že pokud... Ne, dobijášku. Je to tak, že každý má normálně 3 kola. Takže 3 kola, 3 lidi, 3 minuty. 3x3 je 9x3 je 27 minut by mohlo být v ringu, kdyby to šlo na úplný body. Úplně jako do konce, jo. Fú, brácho. Ty bude Carlos ukončený v první nebo druhém kole? Ale budu z toho strašně smutnej. No, to věřím. Strašně smutnej. Já taky. Ne, vy se asi... Se mi směješ, Carlos. Společně moc nepotkáváte. Se, tí, se mi vysmíváš? Ne. Se mi vysmíváš, Karle? Ne. Dívej. A zenový klid mistra, vole, Pandy, jde úplně, ale úplně jako do prdele. Ty se mi vysmíváš? Karle! Co to bylo? On se potřeboval schladit, jako já to chápu. Jako asi jsme pojali hydrataci na úplně jiném stylu, levelu a stupni. Karle! Dávej si pozor, Karle! Voda léčí, teď jsem nejsilnější. Počkej, ty jsme u té vody. Teď jsem nejsilnější, Karle. Tak se ještě polej víc. Víš,
víš úvody, jaký má bod vám. Ale ne, nedošli k tomu. Dobrý, jedeme. Bacha, čapné válečky, alias nunčaky, rošlehá to tam na sračky. Karle, nedělej, nepouštěj do něho 220, protože on má nervy. On má, kámo, nervy a jak to praskne, tak kudlanka vyjede a seš bez hlavy, tyjo, a pak budete kopulovat. Uvědom si to. Že tady po sobě soupeřili o vodu, je on už víceméně běžné, ale ještě se neviděl nikoho, že byste podil sám. Takže to máš další prezenství a asi ti to pomáhá v rámci uklidnění té své mysli a sklidnění co máš ještě? Té své situace. A teď hej, mě by zajímalo, co se tak do Láry mu honí hlavou. Bože, já jsem taková píča, proč jsem se polil, tyjo, teď mě bude kurva zima, vypadám jak kretén, tyjo. Nebo jako, co? Proč? Do Láry, máte už třeba vymyšlenou, i když jdete každý zvlášť, nějakou taktiku? Například zkusit Carlose v první dvou kole nějak unavit a ve třetím kole ho ukončit? A nebo si jdete každý po své ose? Se ptáš, jo? Tam se teďka do Láry tebe, ale potom se pustíme k vám všem. Já jedu po svý ose, já tam použiju kung fu, použiju tam karate, jiu-jitsu, jako boj na zemi, prostě všechny druhy bojového umění. Ty jsi na tiskovce hodně zpochybňoval MMA, jakožto moderní bojové umění, že naopak ty používáš to historické, to tradiční kung fu, že to je úplně o něčem jiném. Hej, prostě mě fascinuje jedna věc teďka, já to řeknu na rovinu. Ať už to byl Simonos, předtím, předevčírem, nebo ať je to tady do Láry Plzňako, ten Lesy tam sedí s vážným výrazem a totálně vypadá, že prostě to bere absolutně seriózně, že mu to baští i s navijákem a že prostě ho vidí jako toho mistra kung fu, chápeš to? To mě na něm fascinuje, Lesy do filmu, Lesy do Hollywoodu, kámo. Skládala se ta tvá příprava i z těch moderních prvků, nebo čistě jedeš... To není IP Manhadre, Matlafousku, to je H2O Man. No nic no. Pouze to kung fu a ty tradiční styly. Jedu všechno a teďka... To není IP Man, to je H2O Perníček, vole. Jenom, že Perníček se ve vodě rozbředne, vole, to je problém, takže bacha na to, pane Plzňáko. Zkouším boj na zemi. Teďka se učím takový boj na zemi, který tady student z těch kluků, těch profesionálních, ještě ani neviděl. To se teďka učím. Jakože se nechat zamlátit do žiněnky, až tebe bude fotka, nebo nějaký jiný styl? Já, když to tady budu muset použít proti Karlovi v ringu, tak to bude novinka a bude to show, jako, co tam ukazuju. A Carlos odejde oštípanej na velikost malýho zmiozela. Prostě od kolen dolů nebude nic. Bude se učit znovu chodit. Chápeš? Má na zemi. To znamená nějaké techniky škrcení, páčení. Ještě něco hezčího a lepšího a dynamičtějšího. Prd do nosu. Prostě ho zasedne a utne si. Jako, chápeš? To by bylo hodně zlý, tyjo. To nevím, jestli by nedostal trestný body, tyjo. Tak to se máme na co těšit. Co vaše nějaká taktika? Máte nebo máte vůbec v plánu třeba nějak to koordinovat, nebo si jdete každý po své ose? Já žádnou taktiku na něho nemám. Ale... Prostě... Já prostě chytnu rapla, složím se tam a pak mě dají dohromady na jípce. Tě věřím si. Budeš ostře do bitky. Ty dopadneš jak Rimmer. Zvedneš, napíšeš, já jsem Rimmer 300krát, stoupneš si, zasalutuješ a omdlíš. OK. Hned na první dobrou. Tak, pocítí takový bomby, že to ještě mluvit, nepocítil. Ukáže se to všechno v ringu. Jak si řekl, že mi půjdeš po nohách, tak já ti ty nohy dolámu. Jo, zlomím ti nohy, to tady dlouho nebylo, tyjo. Bylo tady zlomím ti páteř, vytrhnu ti páteř, ukážu ti Predator style, ale zlomím ti nohy, to tady fakt nebylo. Věř tomu. Dane, ty jdeš jako první. Já tě sleduju. Sleduju celou dobu, co dáváš. Jako ty rány vůbec nemáš. Ty se bojíš rán. Ty jsi ještě nedostal pořádný. Já jsem koukal i s Roubičkem, jak jsi boxoval. Jak jsi s ním. Roubiček, klobouk dolů. Ale prostě ty nemáš rány, ty máš jenom kopy.
Noha je delší než ruka a noha je několikanásobně silnější než ruka, takže medvídku nepodceňuj kopy, ale to se stává. A možná tu zem, to je všechno, ale aby si pořádně dostal bitku, ne fakt, ale Carlos, aby si pořádně dostal bitku. Kámo, já sparinguju s klukama, kteří jsou fakt dobří. Možná teď si začal sparovat. Ne, tak jako od jak živá teď nejvíc, ale no však. Od jak živá 2 roky, Carlosi, tak takhle, že jo? Tak uvidíš. Potkáme se, dáme si to a ukážeme si to v ringu. Dane, ty jsi stál o to, aby jsi šel jako první? Jo, určitě. No. Jaký máš k tomu důvod? A chtěl jsem, protože počítal jsem s tím, přesně, že lidi co budou psát a jak když občas vás sleduju, že co tam píšou i lidi, že jak budou nadávat, když my jsme takhle Romové, tak to budou ještě víc třikrát tolik řešit ty lidi. Ne, třeba s tím jako problém vůbec nemám. Jo, to je asi věc, kterou bych neřešil, že jsou to Romáci, prostě jako OK, to jsme člověk jako člověk. Jako Česko je, pravda, hodně rasistický, absolutně bez diskuze, třeba zrovna tohle toto, teda až tady na pandí kudlanku, třeba s Maďarem bych si v pohodě zašel na kafe. Byť nějako jeho hudba nesedí, tak hele, on je klidnej, je v pohodě, mluví rozumně. Teď je to dobrý. Jo? Neměl bych problém si s ním zajít na kafe. Toto je rapl. A toto je pohádkář. Hans Christian Andersen, Panda Kudlanka. Panda a Kudlanka. Toto je rapl, normální rapl. Jo, jako ten jestli dělá, jestli takhle jako vyraplí v Anglii, jako ochranka v obchodě, tak rip, jo. Maďar teďka zní nejvíc rozumně z nich. Nejvíc rozumně. To je prostě, teď mluví tak, že je to bore, ze kterým by si zašel na kafe. Smula pro Bendu tady bude, že právě zrovna Maďar nastupuje jako první. Protože je to bore, který má nějaký styl, něco se naučil za tu chvilku a prostě jede fakt pecky. A pokud to nedopadne, tak jak dopadla Satnady s Krutohankou, že se mu bude snažit jít na tělo, ale on si ho udrží od těla, Carlos, tak to bude největší vyšťavovačka hned ze startu pro Carlose. To bude pro něho problém. Jo? To prostě bude takový... jo? Bude to prostě pro něho nepříjemný, protože toho nejlepšího z nich dostane na start. A vyšťaví se nejvíc hned ze startu. Protože je to tak, když Carlos kejve hlavou, že si myslí, že to je jedno. Věděl jsem, že se to bude řešit, chtěl jsem nastoupit jako první s ním, a protože se toho chci s ním ukončit. Jakou taktiku s ním mám, jako taktiku určitě si održet od těla, jak dobře zaboxovat s ním, protože co bude... Tak hele, nemůžeš dobře boxovat a zároveň si ho držet od těla. To je takový jako docela zvláštní předpoklad, protože box je jako close combat. To je full contact box. Jo? Když stojíte fakt jako u sebe. Jestli tě tam Benda pustí, bude mít problém. Já si myslím, že speciálně tady u Maďara Benda půjde potom, aby ho co nejrychleji sestřelil na zem. Takže chluku uhýbání, najde si díru v bloku, sestřelí ho na zem a tam Maďar nenadělá nic. Úplně stejně to půjde tady s Méďou, tyjo. Jo, s Tischerem. Prostě bude mu chluku uhýbat, udýchá ho v tu chluku, kdy, a protože jako Tischer udělá doslova písmen jako 10 kroků, a bude zadýchaný, protože to prostě hora masa, je to velký chlap, tyjo, hora masa a sádla, tak v tu chvilku ho potom sestřelí na zem, a nebo ho sestřelí prostě obecně. Jakmile ten borec bude zadýchaný, to vyřeší jeden kop na bříško. Potom jeden puškik a ahoj. No a pak už má zákusek kudlanku. To je prostě jedna facka, jedna pirueta z toho vyleze, jo? Jako kudlanková pirueta. Nic víc bych tom asi nehledal. Chtít se válet na zemi. To je 100%. Protože ví, že v boxu a ve stand-upu by nade mnou neuspěl. Já si myslím, že kdyby měl na to koule, jo, i když ví, že máme jenom 2 měsíce přípravu na to, ví to moc dobře, že jsme v životě nestáli ringu, jsme amatéři, jo, že je 100%. Ale jste 3 za sebou, kámo, to je hrozně nepříjemný. Ty si nedovedeš představit, jak hrozně je to nepříjemný. Ono už obecně jako muset nastoupit 3 kola je dost velký nářez, jo, pro kohokoliv z těchto 3 borců by samotný 3 kola byly šílený nářez a Carlos Benda by jako měl výhled na 9 kol. Zkušenější, tak by mohl třeba přijmout to, že si to dáme jenom ve stand-upu. Můžu na to zareagovat? Samozřejmě. Jenom podotknu, kluci, kdo koho vyzval. Tak já jsem například... Já jsem udělal výzvu na tebe před 9 měsícema.
9 měsíců. A kdyby se připravoval celou dobu na tebe, těch 9 měsíců. Tak bys mě určitě porazil. No je určitě. Ale jenže ta výzva byla mi řečeno prostě o Tomáše, že... Jenom jestli to můžu dokončit, sorry, že máme na to, měli jsme na to 2 měsíce, já jsem tě nevyzval, jak jsem říkal, mě přišla ta nabídka. To nevím. Jo, mě přišla ta nabídka, je já to. Jsem ji přijmul, tu nabídku, takže já, no to jsem se chtěl s tebou domluvit, kdyby jsi do toho šel, jo, nebo jsi sportovec. Ne, nešel bych do toho. Máme daný MMA, tak jak to řekla ta namistrovaná 19-letá buchta, která si myslí, že její otec jí může polibit prdel, že ji jenom vozí po zápasech, se nespoňuji, jak se jmenuje, rape prostě. Tak, hele, máme to daný takhle, nazdar, nebudeme nic změnit. Není to žádný, tady jako Maďar teďkom zkouší takovej ten tlak, jako na tu férovost toho Carlose. Hele, kdybys byl sportovec, dáme to takhle, víš, braško, pojď, jsi sportovec, dáme to jenom, vole, na stojáka a v boxu? Ne, vole. Máš natrénováno, jo? Máš větší zkušenosti? Tak kdyby si do toho šel tak, že prostě underground K1, že si to dáme, bylo by to, myslím, že férovější, protože určitě víš, že takovou kondičku nenatrénujeme za 2 měsíce, jako no, máš ty. No dobře, ale ty máš 3 minuty a pak máš 3, 6, 7, 8, 9 minut. No jasně, ale počkej, ty sám víš prostě... No pak máš 9 minut pauzu. No jasný, ale tak jo. Říkám, že... Takže Carlos to bude mít... Ne, tak to nemá 9 minut pauzu, to má potom 12 minut pauzu, ne? Jestli teda bude mít 3-minutový pauzy mezi fightama. Nebo minutu a půl pauzu mezi fightama. Bys to mohl takhle zahrát. Nehledě na to, že... Ty... A přijmul bys to takhle? Ne. Nehledě na to, že ty boxoval a podobně už jako x let přede mnou. Co jsem viděl, fotky nebo co mi posílali, že boxoval. Chodil jsem občas na box, ale v životě jsem neměl zápas a nechodil jsem na tréninky. A... Jo, to jako beru. Hele, já to dělám jako rok a půl, chápu tvou nabídku, rozhodně a upřímně by šance na tvou výhru by byla díky tomu vyšší, to jako bez debat. Protože já tu zem prostě mám dobrou na amatéra, nemám jako... Jo, určitě ji máš lepší než my všichni tady, já vím, že... Jo, na druhou stranu... Já zase uznám, že... Jo, máš... hele, já tady nebudu kecat, jo, když půjde do tuhýho, tak já vás hodím na zem. Já vím, že jo, jo jako to je 100%. Není o čem. Na druhou stranu, pokud se mi nějak jako přímo nenabídneš... Ticho tam. Nevěřím, kde furt jste na tom, že si věřím? Já právě tady jedinej jsem pokornej a říkám, že mě můžete porazit. Ale jedinej. Dobře se trefím a tak dál. Ale já jsem... No a abych to dořekl, hele, prosím tě, tady Panda si dal taky, nedali mu něco podobného, jako dali Snakesovi, jako nějaký smažák taky. Já to dělám rok a půl, dělám to prostě čistě jako kompletně to MMA a já se pokusím, aby jsme to jako dělali nějak, nebo... Ale nepokoušej se, já zase nechci, aby tady diváci si mysleli, že tě prosím o něco, jo, to neprosíme nebo něco. Já sám chci, aby ten náš zápas byl aspoň nějakou dobu v postoji. Samozřejmě, když mi nabídneš záda, když blbě kopneš, otočíš se, tak ti půjdu po krku. Jasný, to už mám asi i v sobě vsugerovaný. Ale jako ten postoj, aspoň chvilku ho určitě budu chtít jako s tebou dát. Když uvidím, že mě fakt mlátíš a biješ, tak jasný, tak tě budu tlačit na pletivo, hodím tě na zem nebo cokoliv. To jako nebudu říkat nic jiného, jo, asi každej to ví. Takže takhle nějak... Každý mu je to jasný, jo? V hlavě. Já vím, jako... že to budeš mít určitě takhle hlavně. Jo, to asi takhle. Takhle upřímně tím. A máš v plánu, když se dozvěděl, že Dolary trénuje teď nové techniky na zemi, riskovat tu zem s ní, nebo to bude spíše postoj právě? Hej, prostě Lesi nemůže myslet seriózně. To jako... Mě by... On musí... buď má nějakýho vnitřního našeptávače, nebo je schizofrení. Nebo v sobě má víc malých Lesiů, nebo prostě já nevím, tyjo, ale prostě on to řekne takhle vážně. Kam chápeš to, on se u toho nesměje. Ty jsi slyšel, že tady Dolary Plzeň jako trénuje novou speciální zem, jako Undertaker, jak noha. Budeš to riskovat? Hej, opět prostě u toho vážnej, ty úplně mu to baštíš, úplně jako si říkáš, hej, tyjo, vole, on ho fakt bere jako toho sifu, rozumíš, tyjo, nebo já nevím. Tyjo, prostě Lesi je muž dvou tváří. Dámy a pánové, to je hrozně nebezpečný člověk, tyjo, prostě je to muž dvou tváří, ale je fakt, že fantasticky jede svou roli, což je absolutně perfektní a za to Lesi mu paleček nahoru. Člověče, Dolary na zemi, jako, já nevím, no. U něho je to těžký, jako to je, co s ním? Prostě. Jako je fakt, že když tě Dolary zalehne, je to 115 kilo prasátko, jo, to je panda, která tě zalehne.
A teď tě bude ožírat jak ten bambus, tyjo. Jsi s takovým člověkem. Hele, já počítám, jako píšu už závěť, tu do 28. stihnu, a že použije nějaký ten chlad skill bílá, zastaví mi srdce, takže... Co? Já jsem s tím smířený. Co jsi řekl? Zastaví srdce. Přátelé, já jsem nikdy tady tohle pitičko neměl, teď ho poprvé v životě okoštuju. Vím, že je to strašně populární, tak schválně, jak mi bude chutnat. Sladký, jak cecek. Čo, to je sračka. Ne, dělám si srandu, je to výborný, ne? Tak je to dobrý. Mám to poprvé v životě teda. A je to dobrý. Vím, je to sračka. Hele, ty to víš sám, že já jsem ti psal, že nejsem si spokojený, Carlosi. Co myslíš, prosím tě? Že šli do toho jako pan Kudlanka, jo, hele, a Dan Maďar. Pan Maďar. Jo, to jsi mi psal, ale zase jsme u toho, kluci, jdeš teda bez tebe, já nevím, a asi ti věřím, že ty jsi mě teda nevyzval, ale musíte si uvědomit, že vy vyzýváte mě. No ale proč to nepřijmnul před 9 měsícema? Kámo, to tak nefunguje. Víš, jak to bylo? Po Diegovi mi nadhodili nějaký jména v kleši, já jsem řekl OK a prostě došlo k něčemu. Já si nevybírám soupeře, opravdu ne. Já jsem po kleši s Diegem řekl, že už nechci jít s Cigánem. A sami vidíte prostě... Jo, dobře. A sami vidíte, prostě jsme tady. Měl jsem jít s Mavarem, nakonec to nevyšlo skrz nějaký důvody, chtěl jsem Elma. Hej, počkej, ale Mavar ho přece vyzýval, tyjo. No jasně, no, ten Mavar udělal trošičku průšvih. Trošičku si zatrénoval na spícím chlapci, tak jako... Rapper, klučina, boxer, už stál několikrát v ringu, chtěl jsem ho jako sportovce a stejně jste tady nakonec vy, protože Clash to tak chtěl. Mě to ve výsledku nevadí, já to respektuju, akceptuju, ale já jsem... Clash s tím přišel, já jsem to přijal, já jsem ani nevěděl vy tři, kdo původně jste. Až jsem prakticky podepisoval smlouvu, nebo jako ty jména už tam byly, ale já jsem si ani nevybíral z vyzývatelů. Mně prostě bylo řečeno Maďar, Tyšel, Kudlanku jedinou jsem znal skrz Rytmáče, ale vás dva jsem vůbec neznal, vůbec. Já jsem si tě ani nespojil. Světoznámý věhlasný mistr kung fu Sifu Panda Kudlankovitá. Prostě přesně vyzýval. Až potom jsem řekl, jo, to je ten nabouchanej a spojil jsem si tě. To samý tebe, takže já jsem ani jednoho z vás prostě neznal. Ale podle mě to není o tom, že cigán, necigán, nebo Rom, nerom. Já to mám úplně jinak, chozený, mě to je úplně jedno, ale ty si podle mě nevybíráš podle toho, ty si vybíráš podle toho, do jak je zkušený. Když je někdo zkušenější, ne. Tak to odmítáš prostě. On asi neposlouchal, já si právě nevybírám vůbec. A jen tak mimochodem. Jako ty proč... já... Mu to prostě nachystá Clash, hoši, smířte se s tím. Já si nevybírám vůbec. Ty jsi věděl, že třeba, jestli nejsem nějaký sportovec předtím, jakože... Nevěděl, já jsem tě vůbec neznal. Já jsem až potom zjistil, že jsi vlastně ten, co repoval Diegovi. A jen tak mimochodem, kdybych já si vybíral slabý a podobně, já jsem prvního chtěl Mavara, což je nejtěžší soupeř, který by tady byl. A chtěl jsem s ním jít. Prakticky už se to aj řešilo, on chtěl pravidla underground, já jsem řekl... Nejtěžší soupeř o 60 kilo lehčí, třeba. Ty krása. On tam naskočí. Ale kdyby se měli stejnou váhu, tak to nemá cenu do toho zápasu, tak by mě zabil, jako jasný. Ale byl by to nejtěžší soupeř, prostě, který by mě zřejmě i porazil. A víceméně jako profík, no. Byl, ale byla to pro mě největší výzva, jestli to nechápeš, jakože Mavar by byl největší výzva. No určitě by byl největší výzva. No, a já jsem pro tebe to je furt výhodnější, protože jsi o 60 kg těžší než ale proto není. Ne, i borec asi jako prošel Maďar někdy kolem reálného fajtu. Kde jako každý skill level sakra kompenzuje ten váhový rozdíl. Mavar je lehčí, agilnější, rychlejší. V hlavě nemá nic jiného než ten fight sport, je vypatlanější. Sorry, prostě je to tak, jo? Já si myslím, jako že Benda by proti němu neměl vyloženě šanci, ale byla by to pro něho skvělá bojová zkušenost, to absolutně bez diskuze. Do toho zápasu šlo přece ne, ty vole, no protože jo, je takhle, on je o 15 let zkušenější v bojových sportech, je to jeden z nejlepších postojařů v Česku, takže proto já bych měl šanci ho porazit. Hele, s Roubičkem jsem předvedl vyrovnaný zápas, ale jen protože jsem měl o 20 kilo víc, když jsem měl stejnou váhu, tak mě zabije. To tak je, to je realita. Já jsem nikdy se nesrovnával s profikama. Já teďka s jedním profikem spáruju, s Peťou Bartoňkem, a ten když jede... Navíc jak na 50%, tak mě vždycky zmlátí, jak koně, vždycky. Tak jako Mavar by tě sesekal, si myslím. No. Já si myslím, že kdyby ho dostal na zem, tak bych ho byl schopný ukončit a... Mavar má zem problémovou, jo, to je pravda. Kdyby Benda dostal Mavara na zem, Mavar má zem problémovou, jo? Ale ve stoji, v postoji, tam by to měl Benda... tam by to měl Benda hodně špatný.
Ale rozhodně by byl favorit a z větší pravděpodobnosti by vyhrál. Přesto jsem do toho chtěl jít, nevyšlo to z XX důvodu. Tak jsi vybral nás. Pičo, nevybral, vole, kurva. Ale dostal si tu nabídku, chápu, neděli z toho. Dostal si tu, prostě, tu nabídku, já jsem nedostal, nedostal nabídku, mně prostě přišel papír. Hodili ti jména a ty čáve. Ano. Ano, chápem tě. Jseš ochotný zmlátit tyhle ty čáve? Jo, jo, podpis tady, krví, pěkně, prosím. Výzev a těch zájemců o zápas s tebou je vždycky už tradičně spoustu. Raky, jasný. Ne všichni to potom nakonec přijmou, ne všichni si stojí za tou svou výzvou. To je pravda. Vy jste za tou svou výzvou stáli a přijali jste tu nabídku od nás oficiální. Tak ano, když jste mi volali, Tomáš Polák mi zavolal, ale máš šanci tuto. No, tak ale co si budeme povídat, furt je šance a furt je pro mě jako rapper a nějaká i reklama, jo, takže... Je to samozřejmě, to už jsme se bavili několikrát, Clash of the Stars je o fejmy, je o lajcích, o nových odběratelích, o tom rozšířit svý jméno. Já osobně bych do Clash of the Stars nejspíš nešel, ale je fakt, že bych tím dostal obrovskou šanci naboostovat svůj kanál. Jo? Bez diskuze. Pro mě to je výhodný taky tak. Dolary, z tebe se teď stala de facto celebrita. Ty jsi mi sám říkal, že tě lidi hodně poznávají na ulici. Jak často chodíš oblečený takto, nebo chodíš takhle pořád, nebo chodíš i v civilním oblečení běžně? Chodím i v civilním oblečení, ale já tuhle ty šaty, kung fu znamená nejenom bojový umění, ale i styl. Já mám... Styl. Tuhle z těch jakoby šatů jako víc doma. Kung fu znamená hlavně filozofii, ty šašku. Více barev. Dana konečnýho, ne? Nekonečnýho. Ne, to nejsou ne? Konečnýho. No. To nejsou konečnýho. Ten už umřel, ne, Dan? Ano, bohužel. Tak mě nepřirovnávej s nějakýma... Ale že já se bavím o šatech, ty Jari, ne, prosím tě, si taky všechno bereš osobně, Hergot. Ale můžu k tobě, Dolary, jednu věc prostě mám na srdci, jo? A víš, jak ty se právě teď vyjadřuješ k němu, jak nějakou blbečkovi, prostě bavíš. Ale jako sorry, on to jako tak trochu blbeček je, co si budeme, jo? Že jsem o něm řekl, že je Jarina. Ne, prostě tak to vypadá. Jak to vypadá? Že prostě... Áďo, on mě strašně, máš pravdu, on mě podceňuje. Je to tak. Ale dobře. Nejenom tebe, ale on podceňuje i nás. Ale nepodceňuje. Uvidí se to v ringu, co jsi chtěl říct. Je to tak, ale... Tyjo. Řekni to, Karlík. Dobrý, já to nemůžu říct. Zkusím pak připomenout, já ti odpovím. Jo, Dolary, řekni to, Karlík. Dolary, k tobě. Tak to jo. Vypadá prostě uvěr. Jenom, ignoruješ prostě ignoruji, namyšlené. Já vás poslouchám. K tomu se můžeme dostat, k té namyšlenosti. Dolary, uvědomuješ si, že to, jak tady funguješ a působíš a podobně, tak třeba mě osobně to hrozně baví, je to jako super upřímně a fakt mě bavíš jako nejvíc. Ale že prostě do toho zápasu 28. jdeme a že tam prostě nebude jak kdyby čas na šaškáry nebo na blbosti. Že tam fakt prostě, jestli porazím tyhle dva, nebo jestli s nima půjdu do dalšího kola a my půjdeme spolu, jako do té kleci, do té klece nepůjdeme jako dělat nějaký blbosti. Já tě tam prostě musím ukončit. Uvědomuji si to vůbec. Jasně. Spárovala jsi někdy. Hele, na těch... Já tě tam musím zřezat jak Alíka. Dvou jde vidět, že prostě, ať už teďka trénuji jakoliv, takže mají něco za sebou. Někdy v životě určitě dostali údery, mlátili se. Dostal jsi vůbec ty někdy těžký tvrdý úder? Rozumím. Já se teďka na tuto otázku nebudu vyjadřovat. Já jsem nikdy těžký úder nedostal, protože jsem všechny kolem sebe zničil pouhou myšlenkou dřív, než vůbec stihli mít myšlenku na úder. Ty mě strašně podceňuješ. Já se tě ptám na to. Já ti teďka odpovídám zpátky. Dobře, je to tak i vidět, že jako hodně mě podceňuješ, no ale to je tvůj problém a já si s tím nedělám absolutně žádnou hlavu. Ale jedno ti říkám, kdyby jsem od tebe měl strach, tak v životě tam nepolezu. Jo. V životě tam nelezu a já ti slibuju, že tě tam uspím. A ty po mně chceš prostě, abych s tebou do toho zápasu šel jako na 100%, tam prostě tak jak... Tak budeš jak muset. Šel. Budu muset. Budeš muset. Na 100%. A to bych, to od tebe i vyžaduju. Dobře. Aby bylo vidět, co je v tobě. Uvědomuješ si, že máme plný pravidla. Hele, vem si, že kdybych já byl vymaštěný, tak jako já na tebe naskočený koleno, nebo ti dám lokty, vole, chápeš to vůbec? Nechápu. Chápu to, vím, co to je. S tím počítám a já jdu do toho. Máš štěstí, že jsem rozumný, že to dělat jako nebudu. Že to pokud je se k tobě dostanu, takže ti ukončím. Takhle ti to řeknu, Karle, na rovinu. Já s tím počítám, co si řekl teďka. Já budu nastupovat do toho rinku 100% nasazený, plnýho ducha, plnýho sebevědomí, jo.
a já tam jdu jakoby vyhrát. Dobroš, dobroš. Ty jsi říkal něco, že působím na myšleně arrogantně, že si to... Hele, já si upřímně třeba z vás nedělám srandu. Jak... Upřímně, mezi sebevědomím a arogancí je pro hlupáka strašně malej rozdíl. To, že máš sebevědomí, protože jsi něco dokázal, protože něco umíš, neznamená, že jsi namyšlený. Jo? Namyšlený bych právě naopak řekl, že je Dolary Plzňako, protože říká, že umí něco, co jako silně evidentně neumí a ještě navíc je v tom mistr. To je namyšlenost. To je navíc ještě teda jako hloupost a stupidita, jo? Ale je to namyšlenost. Já tě porazím, protože jsem mistr. To je namyšlenost. Říct, hele, já tě nejspíš porazím, protože mám vyšší váhu, mám lepší bojový styl, mám mnohem delší zkušenosti, mám mnohem víc natrénováno, je rozhodně prostě jenom sebevědomí. Jo? Je tam mnohem větší pravděpodobnost, že ano, že Carlos ho prostě porazí, že ho Carlos rozbřinká na hadry. Ale není to namyšlený. Jo? Já nevím, jestli jako chlapci prostě mají problém pochopit. Já se s tím potkávám třeba hodně často, protože já jsem poměrně hodně sebevědomý jedinec. Málo co v životě, do čeho jsem se pustil, v čem jsem nebyl úspěšný, čeho jsem jako nedosáhl, čeho jsem dosáhnout chtěl. Takže jako mám být i na co namyšlený. Jo, ať už to bylo podnikání, které jsem rozjel bez půjčky, ať už to byly bojové sporty, které mě strašně do dneška bavějí, obecně sporty, a rád překonávám sám sebe a lidi mě říkali, proč překonáváš sám sebe, tady máš laťku, tam jeď, ne. Prostě pokaždý tu laťku posuneš kousíček dál, to je to, co mě na tom sportu strašně baví. Jo. A prostě máš právo na to mít nějaký sebevědomí, protože dokážeš překonávat sám sebe a posouvat se dál a dál a dál a dál. To není namyšlenost. Není přece problém říct, hele, já jsem dokázal tohle, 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 tohle. Česko má strašně špatně zavedený myšlení třeba v tom, že o výplatách se nebavíme, o pracovních úspěších se nebavíme, to taky šmachrování, víš? Ne, není. Není nikdy špatný říct, já vydělám 20 000 euro měsíčně. Já ne teda, jo, ale okej, jestliže to řeknu někde a opravdu těch 20 000 euro vydělám, tak to není namyšlenost. Jo, prostě se bavíme o práci a řekneš, hele, já jsem ve své práci spokojený, vydělám si asi 20 000 euro měsíčně a jsem na pozici mistra, mistra mistrů, mistra toho, tamtoho, jsem, vole, já nevím, tady senior manager, jo, a podobně. Tak to je všecko prostě absolutně v pořádku. Jenom Česko má strašně zavedený, že úspěchy, výplatu a tak dále nedáváme veřejně najevo. Ale proč? Když to je úplně zbytečný, to je úplně jedno. Potom to nahrává i třeba těm zaměstnavatelům, kteří ti řeknou, a výplaty si mezi sebou neříkejte. Proč? Proč bychom si mezi sebou neměli říkat výplaty? Protože já bych mohl chtít stejný plat jako někdo jiný, kdo dělá třeba méně než já, mohl bych chtít vyšší plat a podobně. Chápeš to? Takhle jsme naučení, že prostě máš držet hubu, šoupat nohama a tvářit se pokorně. Proč? Proč by se měl tvářit pokorně a skromně ve věci, kterou umíš, ve věci, ve které jsi dobrý? Proč bys měl lidem, když se tě někdo zeptá, kolik vyděláš, ale víš co? Kámo, to bych nechal jako, to bych neřešil, kolik vydělám. Kolik vyděláš, OK, mám asi 10 000 euro měsíčně. Tak to já mám tak 2 000 a jsem rád, hele, to je v pořádku, to je úplně jedno. Peníze nedělají člověka jako takovýho. Člověka jako takovýho dělá až to, jak s těma penězma potom naloží. A jak s těma umí naložit. Jo? Stejně jako pracovní úspěchy. Tebe neformuje to, že jsi mistr někde, který bere těch 10 000 euro měsíčně. Na nějaké výrobě někde, nebo kdekoliv, nebo že podnikáš a bereš 10 000 euro měsíčně. Tebe formuje to, že ses tam vypracoval, abys to dokázal. To je to. Ne ta pozice samotná, ale ta cesta k té pozici tě formuje. A ukazuje jako člověka. Že jako tam se potom, až se dostaneš tam na ten vytyčený bod, tak tam už máš právo říct, hej, já jsem to dokázal. A to není machrování ani namyšlenost. To je sebevědomí. Já jsem dokázal, co jsem dokázat chtěl. A tohle je věc, kterou bych přál spoustě lidem, aby se pohnuli v životě z místa na místo, aby byli happy. Aby prostě se jim dařilo v podnikání, ve streamování, aby se jim dařilo v práci. Nejhorší průser třeba v práci je, když je nad tebou mistr, který vidí, že ty jsi lepší než on a on tě začne skopávat dolů jenom proto, že si uvědomuje, že bys ho mohl zastínit a mohl bys časem a velmi rychle být na jeho pozici. Chápeš to? Máme takhle strašně špatně nastavenou mentalitu a tady ti kluci to dohrnuli tím, že nejsou úplně jako
matfizáci, chápeme se, jo, tak to dohrnuli do úplně totálního extrému. Jakože prostě hej, ty necítíš žádnou pokoru. Nemá potřebu Carlos cítit pokoru. Nemá potřebu cítit pokoru před Šaškem, který říká, že je mistr kung fu, mistr všeho, že je sifu jak noha. A přitom jako je evidentní, že v životě nic nedělal. Nemá potřebu se před ním chovat pokorně. Sorry, prostě to taky je. Jo? Ovládám starověké umění origami, všechny vás poskládám jak papír. Ze všech z vás si udělám malý skládací tučňáky, přesně. No, to z dolaryho ani nemusíš konkrétně, jo, jako, chápeš. To nedá tolik práce. Ale celkově jako ta mentalita je v tomhletom hrozně blbě nastavená. V zahraničí není problém se jako předvíst s tím, jaký máš úspěchy a nikdo ti to nezávidí a nikdo tě za to neproklíná. Tady já jsem před nějakou dobou řekl, hele, rozjel jsem úspěšně 3 firmy, teď ještě navíc mám SROčko, ještě jsem navíc ředitelem, no de facto předsedou teda neziskovky a borci mě za to hrozně vysmívali, hej, on je velký podnikatel, víš ne, on má tohle, on má tamto, co to je za výsměch? Jako to je pokus o výsměch, jakože já mám nějaký úspěch a borec, který tam doživotně skysne uponku za základ. I když bych mu přál úplně něco jiného, aby byl prostě, aby se mu fakt dařilo jít vejš a vejš a byl lepší a lepší, čet víc, z jakého důvodu je u toho ponku celý život, u toho jednoho jediného ponku za ten základ, tak mě bude zkoušet vysmívat, že já jsem úspěšnej. Já takhle se tady vidím prostě zrovna Carlos versus tyhle ti 3 borci. Jo. Jako z Dolaryho je těžký, u Dolaryho je těžký jako se třeba nezaspát, protože mě hrozně baví, ale to není jako nic urážlivého, jo. A že já jsem arrogantní nebo namyšlený, hele. Pojďme si projít jenom pár věcí v rychlosti, jo? Můj první zápas s Filipem Roubíčkem. Ani jednou jsem ho nějak neurazil, neponížil, nebyly tam žádný hroty. Zápas s Jardou Kotlárem, jo? Se nadhazuje, že já jsem se nad ním povyšoval nebo cokoliv. Uvědomujete si vůbec, že ty jsi to aj říkal s tím, kdo z koho, že se povyšuje a podobně. Ty se povyšuješ celkově, ty působíš arrogantně prostě. Uvědomujete si... Jo, když... Maďar, který v kdo z koho řekl, já... Nejsem člověk, který soudí lidi, ale Carlos Benda a už to jel. Je arrogantní, působí na mě arrogantně tohle toto. Jo, soudíš lidi. Maďare, soudíš lidi, neříkej, že to neděláš, když soudíš lidi. To je právě ten problém. Jo. Jsem šel do zápasu s Jardou, jak vypadala tiskovka Before the Clash, co tam Jarda říkal. Ale ty říkal? Celkově působíš arrogantně. Dobře, ale... No a co do prdele? Hej, víš, jak působím já? Víš, jak působím já na lidi? Já nemůžu jít na zábavu bez toho, že by po mě neskoušel do 5 minut někdo vystartovat. To neznamená, že ten člověk takový je, když tak působí. Člověk. Dobře, ale na koho působím arrogantně? Celkově říkám, celkově, na mě teda určitě. No tak na tebe, protože tě moc nemám rád, tomu no, se taky jako můžeme taky dostat. Nemám, však v pořádku. Na druhou stranu jsi... nepleť si to z nenávistí. Já jako nemám to rád, ale ne, že bych tě nenáviděl jak Diego. To máme stejně. To zase jako... No, ale jo, přišel Jarda Kotlár. Benda, na toho nepotřebuji trénovat. Bude to tvrdé a rychlý, hehe, blbosti. Já jsem mu to jenom vracel, prostě jak míček, vole, na ping-pong. Pozor, ale kdyby tě trefil. No kdyby. Kdyby byly někde ryby, nebylo by třeba vodníka, méďo, vole, šáhl by si totiž do prdele a vytáhl bys kapříka, vole. Kdyby měl. Tak, on tě měl právě, udělal velkou chybu. No a za celý... Budu se zastávat, a za celý tři, a víš ale... proč? Protože on tě chytil, ale neměl. Tu fyzičku. Takže prostě, kdyby měl fyzičku, když ho chytil a kdyby ho napálil, je tam strašně moc kdyby a po bitvě je každý generál. No, smula, no. Smula, ale ono to úplně stejně dopadne tady s Méďou, jo. S Tischerem. Po bitvě je každý generál a kdyby chyby. Jo, jako hotovo prostě. Kdyby tam není, jo. Za celý 3 minuty. Neměl fyzičku dobrou. Za celý 3 minuty mě nedal ani jeden dymič. On je ani jednou neohrozil. Tak ty jsi utíkal, Carlosi. Však ano, to byla moje taktika. Ty jsi běhal prostě. I tak jsem ho vybočil. Ale o tom to je. Fight sport není o tom, že na sebe vletíte, zaklinčujete se a řežete se do hlavy, dokud je jeden z vás schopný stát nebo ví aspoň, jak se jmenuje. I tak jsem mu dal 2 pušky, několik low kicků, on je ani jednou netrefil. On mi dal asi 5 úderů do hlavy. To já říkám, že se bojíš. Jarda udělal jednu zásadní chybu, že měl ruce. To jsou dva experti, tyjo. To jsou dva chytráci, tyjo. Jarda, víš, on by tě jinak zabil, on by tě zničil, rozdupal, ach jo. Nedostal si pořádný bomby ještě. Kámo, dostal jsem pořádný bomby. Od Roubíčka jsem pár bomb dostal a na tréninku. To, že mě netrefil Jarda, to, že mě netrefil Diego, no tak to už je... Takhle, Carlosi, Jarda měl dole ruce a ty z toho využil, jakoby... A či je to chyba, že měl dole ruce? Jardova chyba.
Nebo snad jako si měl dát taky ruce dolů, aby byli úplně fair, aby ten Romák na tom vytěžil a neprohrál, nebo co sakra? Chyba z jeho strany, využil to a napálil, no. No tak to ano, tak, no. Potom je zápas, ale abych to dokončil. To byla ta chyba jako Jardy, no, že měl ruce dolů. Dobře, a abych to dokončil. Takže jestli já jsem na Jardu působil arrogantně, tak si uvědomte, s čím začal on, kdo začal a jak to vypadalo, jeho keci. Jdeme dál, Diego Kotlár. Já doufám, že u toho se nemusíme zdržovat, protože to je největší špína, vole, odpad člověk, co existuje, který se mi navážel do rodiny, bla, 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 a že já jsem mu to nějak vracel. No tak samozřejmě, když se choval, jak se choval. Jo, tak to nikdo nechce. Dobře, a co dál nějaký výzvy? Vyzývá mě spoustu čáve. 95% z toho jsou většinou nějaký urážky, sprostý slova, vole, a na tebe nepotřebuji trénovat a takovýhle hovadiny. A já to, že to občas nazdílím a dělám si z toho prdel, no tak ano, ale jak se chovají oni, já si nikdy nezačínám. Já jsem vyzval Markuse Revoltu. Viděli jste jak? Ve slušnosti minutu a půl video, oběhlo to internetem, on na to ve slušnosti odpověděl, všem se to líbilo, ať už to dopadlo, jak to dopadlo, a bylo to v pohodě. Tak kurva, jak já jako působím namyšleně nebo arrogantně. To, že já některým lidem vracím to, jak se chovají, jo, takový už já jo, jsem. Jo, tak seš nejlepší člověk. To, no, sorry, omlouvám se, seš nejlepší na světě. Bože, to je přístup 16-letá holka a ne pokus o nějakou gradaci ve stylu jako ironie. Chci omluvit teď, děkuju. Jsi nejlepší člověk na světě. Děkuju, to jsem chtěl slyšet. Tak, děkuju. A už jsem skoro usnul tady, jak mluvíš hodinu, ty vole. Když se u těch výzev pozastavíme, proběhla výzva od dalšího z rodu Kotláru, od Ricarda, tentokrát. Co na to říkáš? Zajímá tě jako soupeř? Případně? Pomstit svého bratra. Jestli by to bylo jako hovado jak Diego, tak asi ne. Kdyby se uměl chovat a byl by o tom zájem, a byl by o to zájem, tak jako je to na vás, kluci, že jo? Prostě je to na vás. Asi tak to řeknu. Pořád tady visí ve vzduchu samozřejmě taky odveta s Jardou. Ta by nás všechny zajímala. Hele, já k tomu... To by mě zajímalo taky. Mě taky. Já k tomu řeknu jednu věc. Jarda Kotlár vlastně má teďka zápas s Datlem. A hele, nadhodilo se mi tady, že jo, od vás, že kdyby Jarda teďka vyhrál, takže bychom potom možná mohli jít o titul v těžké váze. Mně se to samozřejmě hodně zalíbilo, jasný, že jo, tak titul, kdo by ho nechtěl. Ale napadlo mě vlastně, proč z toho vypadl Datel. Protože, a teď právě Datle, jak jsem ti volal na Before the Clash, tak poslouchej, ty jsi teďka přešel prakticky o dvě váhové kategorie, přešel a máš nějakých 102 kilo, 97 až 102 kilo, já mám teďka 95 kilo, jen tak mimochodem, nebo 96. A tak mě napadlo, co zkusit udělat, že zápas Datel a Jarda, oba dva veteráni, Datel má nejvíc zápasů, Jarda už má teďka, bude mít třetí, tak ten z těch dvou, kdo by vyhrál, tak by se mnou potom někdy příště mohl jít o titul. Jo? I ten Datel, já vím, že Datel tam jako něco namítal, na druhou stranu titulová šance, víš co, ty jsi už jednu měl, Datle, ale třeba ti víc bude sedět ta těžká váha, přece jen tam je to trošku pomalejší, spíš o těch tvrdých úderech, to si sám za chvilku s Jardou zjistíš. Takže mě napadlo jenom taková myšlenka, když to bylo nabídnuto Jardovi Kotlárovi, že by se mnou mohl jít o titul, proč ne vlastně i Datel. A už to konečně Datel uvede do příjmu? Kdyby chtěl. Tak myšlenka je to zajímavá, už se rodí i v hlavě u nás samozřejmě. Uvidíme, jak to dopadne v zápase mezi Jardou a Datlem. Yes. Jak říkáš, no, u Datla je otázka té váhy, on je primárně střední váha. Hele, je to dvě váhy, že? Měl 102, říkal. 97 má teď a měl 102, pokud se nepletu. Já mám teď 105, já bych se s ním klidně nějak domluvil. Tak má 95 nebo 105? Před chvilkou řekl, že má 95, tak říká, že má 105. Jít třeba kolem 102 kilo bych klidně zhodil. Jenom chci říct, že kdyby vyhrál teda on a chtěl nějakou váhovku, takže bychom se domluvili. Tak samozřejmě, pokud to má být o titul těžké váhy, tak to má být těžké váze. Tak, na druhou stranu máš před sebou ale další výzvu, kterou musíš překonat, yes. Takže nepřeskakujme. Ano. Úplně jestli se vůbec tam dostaneš k tomu. Jestli tě v té kleci nezabijou ty, že jo, no jasně, samozřejmě. Budeme bavit, co by kdyby, tak co vaše nějaké vyhlídky do budoucna po zápase tak s Carlosem? Máte nějaké další soupeře v merku? Já mám. Tak já mám například toho Griznara Filipa. Je od nás v Plzně. A on mi sedí prostě těžký rasista. Griznár z tebe udělá sekanou, ty vole. Těžkej. On je rasista. To říkám měl, veřejně. Ne, měl pár rasistických vyjádření. Taky když jsem přišel sem, ani ruku se mu nepodal. Přišel ke stolu k nám, ani ruku se mu nedal. A znám ho. Já ti to jako nebudu brát. Já ho znám, si myslím, že trošku líp, ale je pravda, že měl rasistický. Je to rasista. To si nemyslím. Je těžký rasista. Ale přes Facebook,
přes Facebook a takhle, a, ale když se s ním potkáš takhle, tak kdo očitě to neřekne. Není rasista, ani Hitler nebyl. No co? Není on rasista. Prostě, když si dá párno, tak je největší rasista. U tebe nikdo není, ani Hitler. Takhle taky je. Jenom. Dane, co třeba tvá budoucnost? Proč máš ty Hitlera do prvního? Tak ne, tak nebyl, tak není. Jeho by jsem právě chtěl. Ne, tak Filipa Griznara. Filipa Griznara. Hej, o co tomu Maďarovi jde, tyjo? Ten zprovozil 3 mozkový závity a myslíš si, že teď tam jako je z nich největší brejníš, nebo co? Aby jsem neměl rád vyvolený národ. Že se to Filipe, takže Filipe, jestli koukáš na to, přijmi moji výzvu. Žádný národ, krom toho svýho, co si vymyslí. Vyzvi moji příjmu. Ale zase měl rád zvířata. Dane, co tak by si byli nějaký... o vazdíček, ty. Ne, to je jako psi, ale ať řekneme, no nějaký, ať řekneme i nějaký pozitiva, tak Hitler měl rád zvířata. Že jako psi. Zavedl vlastně, že jako jeden z prvních nějaký vlastně pravidla na ochranu zvířata. Ty o těch psech víš asi hodně. Tak miluju psi. Já vím, no. Dane, co tvá budoucnost, co tvůj nějaký třeba budoucí soupeř, máš někoho v merku? Hej, prostě, o co tomu Maďarovi jde, tyjo? Tady se vede normální debata a on začne tykom bendu jako natvrdo přirovnávat ke psovi? Není trošku vyšlehanej? Jo, dobrý, nic, no, základka, já to chápu, nic. Já budoucího soupeře... To nemá rád zvířata, nemá rád lidi, ne, nějak takhle. Uvidím. Ale jako koukám tak, no. Teď na toho Datla, protože se mi nelíbilo to jako vytahovat na někoho takovou špínu, jo. Když Kotlára teď zrovna nemusím, protože taky on dělal nějaký video, jo, kde... Špína, že se nafetuje před meetingem, je špína? Dobře, OK, jasně, jo. Dobrý. K nám se vyjadřoval, k nám třem, že na nás nemá, nejste silnější než já, vole. No to... My jsme nejsi silnější a vypnul si ho v prvním kole, ale proto se ani nezastávám toho člověka. Ale nelíbí se mi zase, když na někoho teď bude někdo vytahovat špínu jenom kvůli tomu, že se mají mezi sebou nějaký rozpory a teď z ničeho nic vytáhnu na tebe špínu. Hele, teď zavolám tady tý, vole, a takhle to bylo a jak to bylo, to je sračka, podle mě se to nedělá. Jo, takže ten Datel mi trošku nesedí, ale jako takhle... Si myslím, že kdybys to mohl udělat, tak na bendu vytáhneš cokoliv, jenom abys to takhle zhodil. Proti nikomu nic. A Greznár, no samozřejmě to je automaticky. Tak, to je už, automaticky, tak na tom jste se shodli. Na tom jsme se shodli. Dolary, no, jako ty Holanděna, ten chce Filip Greznár, ty bys šel s Filipem Greznárem? S Filipem ne, tak... Teďka já mám takhle nějakou jednu výhru. Vyšší ligu, ten má vyčíhlou vyšší ligu. Protože měl jsem s jedným člověkem jakoby konflikt. Urážel moje kung fu a... Třeba dělám celou dobu a nic se nestalo. To přehnal. Urážel moji kudlanku, mýho draka. A to nemělo dělat. A to přehnal. O koho se jedná? Jmenuji ho. Je to Marek Podnikatel. Ale to tady. Výzvy mojí příjmu. No. Marek Podnikatel. Jeho by jsem chtěl naložit. Konferenci vyzval někoho jiného, koho to vyzval? Diego Kotlára. On mi říkal, že Diego se ho bál jakoby. Mm-hmm. Diego. Tak odstoupil. Podnikatel a Diego. Za to, že když někdo takhle ti to řekl, Tomáš, když někdo uráží mý kung fu, protože většina lidí neví, co je dneska kung fu. Tak dokážu vyvinout takovou zlost, takovou... Ale kung fu není o zlosti. To si pletete, mistře. Kung fu je o vyrovnané mysli. Zen, bráško. Ne, tak asi vyvinu takovou zlost, že sopky v okolí 200 kilometrů začnou chrlit čisté sperma lávu, pardon. Jakoby emocí zlosti, že to je jakoby něco hrozného. Taky roztrhá srdce. Se dokážu strašně... Dolary, já nechci nic říkat, ale víš o tom, že kung fu je právě, jakože právě mít tu karmu a to jako uprostřed a nenervovat se a podobně, být právě klidnej. Právě proto jsem tu vodu vylil na svoji hlavu, nechtěl jsem jí vylít na tebe, protože... Jsem měl takový nervy, no, ale, jako kung fu ale dává mi to zase sílu. Ale kung fu mistr nemůže mít nervy. Kung fu mistr je zenový, vyrovnaný, vždy jedná uvážlivě. A ty seš jenom šašek z pouti, ty vole. Teďka jsem plný energie, plný síly z té vody. Protože kudlanka a kung fu potřebuje vodu. Dobře. Já jsem byl v Shaolinu. A kdy a kde? Tleskali mi tam ruce a mlátili mi tam bravo.
tleskali mi tam ruce. Která to byla, vole, která to byla? A mlátili mi tam bravo. Tady ten časopis už si číst nebudeš a nebudeš u toho masturbovat. Ano, Shaolinu, byl jsem v Tibetu. Fakt? Ano. Jako fakt? Ano. Dal bys za to ruku do ohně? Anebo nohu do vody? Ne, byl jsem tam a se dál nebudu vyjadřovat. Určitě? Ano. Dolary za úsvitu pátýho dne se dívej na východ. Jak dlouho jsi tam byl a co jsi tam dělal v Shaolinu? Já prostě lesy no zase vypadá, jsem... že ho to hrozně zajímá, že je úplně wow. A jak dlouho jsi tam byl? Tam si doladit moje bojové umění. Já jsem... A zároveň je něco přiučit. Jo, to je důležitý. Ukázat jim, jak to mají dělat. Jsem tam ukázal něco jim, co umím já ze svých zkušeností. Co se týče, mě učili takový mistři, co ta... Čínština, ta originál, co je pra, jo, co ještě před jejich předků, jako to zdědili, to bojové umění, a já jsem jim to ukázal. A oni se mi vysmáli a poslali mě do prdela. Nic jiného se stát nemohlo. Oni mi tleskali ruce a mlátili mi bravo za to, jo. Oni mi na oplátku naučili, jako jak mlátit do písku. Ten písek byl, jakoby nahoře byl písek, dole byl oheň, tam bylo 365 stupňů teplý vody v tom a já jsem v tom trénoval své... 365 stupňů teplý vody, ten kluk vynechal pár hodin fyziky na základce, tyjo. Počkej, víš, že voda se vypaří, jako, nebo to je jedno. Voda má 100 stupňů bodvaru, prosím tě. Ty jsi zmínil, Dolary, že jsi tam měl už doladit nějaké, to, co jsi uměl v té době. Kde jsi začal s kung fu? A... V Tibetu. Tam jsi začal. Ne, doma jsem začal. Ano, doma v Tibetu. Doma, no já... Promiň, omlouvám se. Já... Vidíš to ale, jak on se ti směje, vysmívá se. Ale... A divíš se, vole, divíš se, Méďo, teď to není normální, tohle toto. Může tak... se mi smát, já na tom nebedu ohled. Já to se uvidí to? V rinku. Mně to jedno, ať se směje, já se taky rád směju. Ale jo, to je jedno, ať se směj se, směj se Karlíčku, ale uvidí se to v ringu, arrogantní, to je jedno. Hej, prostě chápeš to, celou dobu se mu tady tišer taky směje, já tady asi usnu a podobný hlášky, ale jakmile se mu to hodí Rasošovi, tak jede do bílýho. To je jeho věc, já ho nezměním tím jakýho člověka má v sobě, to je jeho prostě myšlení a to je jeho chování, já ho nezměním, ale jestli se směje, já s ním nic neudělám. Smějou se ti všichni, co tam jsou, až na Lesiho, který zachovává vážnou tvář, protože ten nemůže. No já na něj teďka nebudu útočit nějak, proto jsem vylil tu vodu na svoji hlavu, aby jsem si dal sílu, aby jsem se nějak teďka měl víc to sebevědomí, aby jsem něco neudělal. Za prvé a za třetí, Tomáši, tobě to řeknu, já mě k tomu přivedli filmy. Já jsem se učil od 3 let a tak mě k tomu přivedli filmy, že jsem s ním rostl. Vzal jsem si to do srdce a jako to se stalo i mým koníčkem, jo. A jak jsem rostl a dospíval, tak jsem se to učil, pořád jsem koukal na ty filmy. To funguje jenom ve filmech, že se podle jiného filmu naučíš kung fu. Ale pojď. A potom už jsem chtěl být lepší než ty herci. A proto... Takže ty vole, no zazíjáš se. A já nevím, bylo mi asi 25, když jsem šel do toho Tibetu. Si to doladit a zlepšit a ukázat něco. Tvůj oblíbený styl, pokud se teda nepletu až a chápu to správně, je kudlanka. Kudlanka. Jaký jiný styl ještě se dá použít? Opilá, opice. Potom box, kickbox a takovýhle věci. Karate. Hej. Když vidíš Carlose, jak se hýbe, jak kope, no. Jak boxuje. Neumí nic. Jak mu to dle tvých slov nesluší, ani, no. Tak jaký si myslíš, že styl na něho bude platit? Prostě já totálně obdivuju Lesiho, jak on to bere totálně strašně seriózně, absolutně seriózně, tyjo. No tak napřed tady na Carlose vyzkouším ten jeho box, jo. Postavím se a uvidím, co v něm je, jakoby, jak je rychle, ale já budu jako rozhodně hodně rychle, já na sebe nenechám ani šánu, jo, mě jako Karel netrefí mě. Jak ty budeš mít napřáhnout ruku, já budu pod tvýma nohama a schodím tě na zem, jako nemáš šanci, nemáš absolutně, protože ty jsi velký, ty to, jako, prostě nemáš šanci, jsem strašně rychle, za prvý. A za druhý, bych chtěl říct tuhle, co se týče ta otázka, jaká byla před chvílí.
Já bych chtěl říct, počkej, na co ses vůbec ptal? Já jsem se v tom trochu ztratil, v tom svým pohádkovým světě. Jaký styl? Použiju na něj tygra. Použiju na něj kuřecí výšlach. To jsem naučil Simonose. Tohle by bylo dokonalý, kdyby to řekl, tyjo. Dračí pěst. A nadrženou undatru. A použiju na něj duju fraca. Duju fraca? Duju fraca. To nebudu prozrazovat teďka, co to je. Novinka, novinka. To je novinka a uvidíš nový styl. To víme jenom my. Duju, please. No, tak to jsem zvědavý, to se přiznat, že jsem neslyšel. Tady to že... říká můj kmotr, to je 37. komnata. A? 37. komnata. A... Zapovězeného umění. To proti něj použiju. Musel podepsat asi 1000 papírů v Shaolinu, že to nikdy nikde nepoužije, ale rozhodl se, že na Carlose ano. O, ale to... A to jenom proto, že to Carlosovi nesluší. Hoši, zdrhejte. No tak... Udějeme mu možná trošku více místa. Doláry a nunčaky, dámy a pánové, pojď mi. Hej, ať se hlavně nepraští. Máš brýle, opatrně. Bo. Ano. Škoda, že zapomněl ten váleček. Výborná práce, výborně. Jo, to je hezký. Dolary, děkujeme. Tak doufám, že takhle stačilo. Hezky to bylo. Ježiši Kriste! Sternauny, dámy a pánové. Dali Instagram, Carlos Benda, najeďte tam, dávejte sledovat, děkuju. Tak chutím tam už mám. Tam už budu čak. A ještě pořád se nám borci nenaučili odnášet stoly. Postavte se tak, jak jste byli, jak jste seděli. No, já jsem šel první. Ale pojďte na jedno, pojďte všichni tři. Pojďte, jdeme. Pojďte na stare down. Takhle by to bylo těžké, no. Dobře, pánové, děkuju. Děkuju, přátelé a diváci. I vám, prostě. Že jste byli dneska u našeho předposledního vysílání s náma. Vidíme se příští týden. Lístky na Gala večera, jak jsem říkal, jsou už vyprodané. Super, výborný. Lesy, obrovský děkujeme za pevný nervy, za výborný uvádění, za opravdu seriózní přístup. A já to řeknu takhle. Maďar vidím jako jediný kvalitní souboj s Bendou. Co se týká Tischera alias Médi, tam to bude strašně rychle na zadýchání, protože to fakt jako prostě hora, to je chodící Almara. A co se týká tyjo Kudlanky, co se týká prostě Doláryho, Plzňáka. Hele, tam jsou dvě možnosti. Buď ten borec, jako je těžce hloupoučkej, jednoduchej a rozjel si tady fámu, které věří, anebo je tam možná obrovský možný twist. A bude to nějaký úplně šílený boxer, který tady ze sebe dělá lamu, aby ho každý podceňoval. A Bendu tam rozbije na atomy. Což by bylo jako obrovské překvapení, byla by to hrozná halda. Byl by to neskutečný twist. Divil bych se tomu, ale možný to je. Možný to je. To zjistíme 28. společně všichni na streamu a na Discordu. Já se tímhle tím s váma loučím na YouTube. Samozřejmě na Twitchi pokračujeme dál. Obrovský děkuju za účast. Přes 130 lidí online. Neskutečný nářez. Díky moc. A odebírat, lajkovat, sdílet, co se týká YouTube, co se týká Twitche, přijít za náma live. Vy, co koukáte na YouTube, tady chybíte. A co se týká mýho Ko-fi, díky předem za každý příspěvek na provoz těchto streamů a kanálu samotného. Lidi, mějte se krásně, těším se na vás. Užijeme si to, pobavíme se. Já si myslím, že tohle to bude obrovská zábava. Tenhle ten gala večer v rámci Clash of the Stars bude neskutečný nářez a bude to hrozná hlína. Ano, prostě je to tak, je to pro zábavu. Je to freak show, OK? Mějte se, čus.